Ano, a to sluníčko pořád žálo. To mě co křičela. Tak se no to... Mám co křičela. Tak se... Ale to je strašný. Můžeš mi tohle vysvětlit. Sarinko, kolik tě? 7 měsíců, jo? Když si se upreš. No nazdar. Dominičku, tak to bys chtěl taky vidět, dívej. Dívej, to se posledí. Chvilku klidu v skorče, tak ti to skončilo teda. No. No, bachu. No, ale měla bys ještě hajat. Nic tady tohle babce. Ty jsi škuhajní, si čteme pohádku, musíme spínkat. Ne, tak spínkat to dneska nebude. No, jsi šikulka. Teďka musíme to postřechu zvednout. No jasný, jo. Ty jsi šikulka. Ale úplně nahoru, ručku. Úplně no, úplně. Tak jo. Tak Co ti mám dělat? Já jdu.